Hezké dopoledne, 6 minut po 9. hodině. Jakub Sommer, režisér, dokumentarista se mnou ve studiu. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dneska večer na ČT2 uvidí diváci Můj život s Bohuslavem Martinů. Myslím si, že máme oba dva stejný problém, protože když se řekne Bohuslav Martinů, tak mně se vybaví Špalíček, vybaví se mi Julieta a vybaví se mi Věž v poličce. No, to do mě natloukli ve škole a teď jsem si říkala, jaká je ta akční scéna, kterou začne náš rozhovor, aby nám to rovnou posluchači neodladili. A vy jste měl stejný problém v tom dokumentu. No, jestli narážíte na to, že náš film začíná tím, že Bohuslav Martinů nešťastně spadne z terasy a málem se zabije, tak to je vlastně taková vějička, kterou my lákáme diváka, aby právě trošku jako šel za tu svoji nepříliš širokou představu, kterou má o Martinů asi právě z těch školních lavic. A vlastně vydal se s náma jakoby do tohohle toho velice dramatického příběhu a hlavně za tuhle tou skvělou muzikou. Já jsem byla trochu zabedněná, přiznám se, než jsem si doplnila vzdělání nejenom díky vašemu dokumentu. A co jste o Martinu věděl vy, než jste se do toho pustil? Nic moc, dost něco podobného, co jste zmiňovala vy, že jste o něm věděla, takže vlastně nic moc a teď toho vím pochopitelně mnohem víc a jsem vlastně tím jako hodně, bych řekl, obohacený. Nejenom tím příběhem, protože fakt ten život jeho byl jako drama, ale vlastně tou muzikou hodně. No. Ale jste tvůrce a tvorba má pořád stejný princip, ať už jste režisér anebo hudební skladatel. Obohatil vás Martinů něčím? Jo, tak mě, já si tak jako delší dobu vlastně libuju v tom, že mě baví věci, které jsou mimo žánr, jo, že vlastně mě vždycky hrozně vadí, když vám producenti děláte nějakou jako komerční věc a oni vás nutí, abyste zůstali v tom žánru, že tam nemůžete si dovolit žádnou schválnost, žádný scizováček, protože by to divák nepochopil, on by byl vyděšený, co se to najednou děje. A takhle Martinů vlastně pracuje i v těch svých skladbách, kde tam je slyšet spousta vlivů, jazz, prostě romantický, jako vliv romantických skladatelů a tak dál. A je to taky takový vlastně žánrově neúplně čistý. Tak to je takový pro mě docela zajímavý moment. Takže vám to říkají také občas, že tohle by divák nepochopil. No, tak to jsou spíš takový ty floskule těch dramaturgů, jako ono to naštěstí už trošku odchází, jo, protože ona celkově ta kinematografie v dnešní době spěje k tomu, že jak už je všechno vyčerpáno, všechno tady bylo milionkrát, tak co zbývá jiného než míchat žánry? Jo, najednou vlastně se nedržet v tom, že to je čistě romantická komedie nebo čistě drama, ale vlastně spousta těch moderních jako amerických filmů, ty prostě míchají ty žánry a to je úžasně zajímavý. O životě Bohuslava Martinů vypráví dokument hodinový. To je teda odvaha nacpat život Bohuslava Martinů do jedné hodiny. Nepohrávali jste si s myšlenkou, že byste třeba tomu dali 70 minut, 90 minut, nebo jste byli takhle ohraničeni? My jsme vlastně to vzali jako zadání od začátku, že to byl ten formát té hodiny vlastně od České televize. A jo, báli jsme se, že se nám to tam nevejde a tak dále, a tak dále. Nakonec se podařilo ten příběh jako zhustit a zároveň ho vyprávět, jako doufám, dostatečně poutavě a dramaticky. Takže jo, takže ano, zbalili jsme celého Martinu do 60 minut. Film vypráví s rozkošným francouzským přízvukem paní Charlotte Martinu, když vypráví o svém manželovi. Ale taky Miloš Šafránek, poměrně kontroverzní postava. Věděl Martinu o jeho spolupráci s STB? No, Charlotte tvrdí, že věděl, nebo že to tušil. Dokonce přímo v tom filmu to zazní, že Charlotte říká, že Martinu tušil, že teda Šafránek vlastně, ne, že by byl asi na něj přímo nasazen, o tom se vlastně vedou spory, ale že vlastně nějakým způsobem zapletený do spolupráce, tak o tom asi věděl. A vy jste se rozhodl, že to budou vyprávět dvě postavy, tenhle příběh? Ano, protože nám připadlo, že to bude svým způsobem obohacující, protože zatímco jeho žena Charlotte vypráví spíš o těch jako vztahových věcech a o těch, je to takový určitě jako blízký intimní pohled, tak vlastně Šafránek nám vypráví, to je takový ten klasický vypravěč, jo, co se dělo v té době ve světě, když on to psal, a vypráví i o těch dílech a tak dál, takže tyhle ty dva vypravěči se v tom filmu docela pěkně doplňují. To je fakt a na druhou stranu Charlotte Martinů si docela idealizovala svého manžela v některých až na ty milenky teda. No, pravda je taková, že vlastně ten film náš se jmenuje přímo podle její knihy.
ta kniha se jmenuje Můj život s Bohuslavem Martinů. A já, když jsem tuto zakázku, ten film udělal, dostal, tak jsem si tu knihu přečetl a říkal jsem si, no tak ale o čem my to budeme točit, protože Charlotte měla tu tendenci se hodně těm kontroverzním věcem vyhýbat a v jejím podání ta kniha je hodně taková, bych řekl, hladivá a hřejivá, což jako proč ne, ale samozřejmě pokud člověk chce jako udělat hodinový drama, tak potřebuje vlastně tam dramatický situace, potřebuje tam vlastně nějaký konflikty a tak dál. Takže to my jsme svým způsobem tady v tomhle ohledu tu její knihu opouštěli a přidávali jsme do toho filmu jako vlastně pohledy jiných lidí nebo vlastně záznamy toho, co se ještě dělo v tom jejich životě, kromě toho, co ona napsala do té své knížky. Co se vám podařilo v mém pohledu geniálně, je hudba Bohuslava Martinů, která doprovází celý dokument a vypadá to, jak kdyby vám to k tomu bijáku napsal. Čí je to práce? To mě strašně těší, že to říkáte. Je to hodně práce hudebního skladatele a muzikologa Aleše Březiny, který nám s tím filmem moc pomohl a vlastně byl takovým garantem, protože on je tady prostě jeden z největších expertů na Bohuslava Martinů a vlastně hodně těch skladeb nám na ty konkrétní místa doporučil. A zbytek jsem asi vlastně vybídal ve střížně já se stříhačem, když jsme ten film vlastně jakoby dodělávali. A je pravda, že to byla věc, které já jsem se trošku dopředu bál, protože dobře víme, že ta muzika Martinů jako není jednoduchá, je komplikovaná. A dobře víme, že filmová muzika většinou bývá jednoduchá a jde po smyslu jakoby toho, té scény, kterou má vlastně podpořit. Jo. Takže já jsem si i v nějakém momentě říkal, Ježíš, aby nám to Bohuš nezničil, ten film. No ne, tam jsou třeba chvíle, kdy on si tak jako u klavíru brnká nějakou novou melodii, přichází za ním můza, k tomu se ještě dostaneme. Ale teď jsem si říkala, je to ta klíčová melodie z té skladby a fakt to tam sedne a co bylo první? Idea vlastně nějakým způsobem tam dostat tenhle motiv, tu můzu? A nebo vlastně to bylo opačně? První hudba, potom obraz, anebo obráceně? Já si myslím, že v případě téhle scény jsme byli už ve scénáři domluveni, že to bude tenhle ten motiv. Jo? To je vlastně ukázka z jeho slavné opery Julieta. A takže tam my jsme pracovali jako s tím od začátku, protože tuhle věc jako ve střížně už ani nedoženete. Jo? To musíte přímo na place vědět, co točíte a tak dál. Takže to byla kombinace těch věcí, co bylo připraveno dopředu a co potom se případně jako ve střížně přidávalo k určitým scénám. A samozřejmě ne každá muzika hned vyšla na poprvé. To znamená, bylo s tím jako hodně různého zkoušení těch skladeb k tomu obrazu a tak dál. Ale musím říct, že vlastně ta moje obava, že se ta muzika k tomu hodit nebude, k těm scénám a že vlastně nás to, nebo že to toho diváka zavede někam a že mu to bude podsouvat úplně jiný emoce, než my potřebujeme, aby to podsouvalo, tak to se nestalo. To je neuvěřitelný. Vy jste říkal, že Bohuslav Martinů není úplně takový ten líbivý skladatel na první dobrou. K vážné hudbě máte asi blízko, váš tatínek byl hudební skladatel. Od 5 let vám pouštěl Prokofjeva, jsem si přečetla, nevím, jestli to není nějaká rodinná vyprávěnka, ale to byste mohl toho Martinu uchopit na první dobrou, ne? No tak ale pravda, já se přiznávám bez mučení, že já jsem opravdu toho Martinu neměl moc naposlouchanýho před tím filmem, jo. Uh-huh. Teď jsem si udělal krásné playlisty prostě přímo jako z těch skladeb, které mě nejvíc vlastně zasáhly, ale já jsem v tomhle byl taky docela nepopsaný list, takže ne teda Ferenc list, ale nepopsaný list, takže jo, pro mě to prostě bylo nějaký setkání s něčím hrozně zajímavou muzikou, která, ač jsem sydem skladatele, tak doteď mě vlastně nepotkala. Co bude jako první věc na playlistu někoho, kdo se ještě nedostal pod kůži Bohuslava Martinů? To je otázka spíš pro Aleše Březinu, ale já odpovím. No tak tam vlastně já třeba s oblibou říkám, v tom filmu to taky zazní, tak jsou taky miniatury, jmenuje se to 7 arabesek a to je vlastně věc, kterou si může někdo od Martinů, kdo ještě nic od něj neslyšel, pustit a myslím, že se nezalekne, protože ta muzika je vlastně poměrně vstřícná, tak to je jeden z takových typů, který bych mohl zatím nepoznamenanému posluchači dát. Je to vlastně autobiografická knižní publikace z roku 71, doplněná o řadu zajímavých historických momentů, ale i fiktivních momentů. Kde je ve vašem dokumentu ta fikce?
Tak asi hlavním fiktivním motivem je to, že my jsme tam ještě kromě těch hlavních tří postav připsali postavu Muzy, což je vlastně taková jako postava, která Martinu provází celým životem a vlastně my ji spojujeme i s některými jeho díly, například s tou operou Julieta, že vlastně byla inspirací v tom našem podání. A je to taková ta hudba, do které on je celou dobu zamilován, která vlastně nedovolí Charlotte vstoupit do toho jeho světa? V podstatě se to dá takhle jako vnímat a zároveň jsme využili jako takový stylizace, že Anna Fialová, herečka, která tu Muzu hraje, tak na sebe bere i podobu dalších jako osudových žen, který tím životem Bohuslava Martinů prošly. To je zajímavá poznámka u těch osudových žen, protože v případě Vítězslavy Kaprálové a Rosalie Barstow si říkám, jak to doopravdy bylo. Každou ženu to zajímá, že? A skutečně potom paní Charlotte zmlátila svého manžela deštníkem na letišti? No tak. Když je načapala, teda jak vycházejí s Milenkou z letadla? Takhle to praví historické prameny. My se odchylujeme v tom, že to nebylo ve skutečnosti na letišti, bylo to na pařížském nádraží, ale i když jsme se snažili, aby ten film byl co nejvýpravnější, tak přece jenom nebylo v našich silách postavit pařížské nádraží z roku 54, nebo kdy se ta scéna přesně odehrála. To je pravda, dostat tam pobřeží Spojených států, to taky asi nešlo úplně dobře v době covidové, že jo? Jak jste to udělali? Nešlo a dostali jsme ho tam. Podváděli jste. Trošku jsme podváděli, protože to není natočeno ve Spojených státech, ale je to natočeno v Evropě vlastně na pobřeží, které vizuálně připomíná Spojené státy, takže tam jsme používali tyhle ty filmové podvůdky. Používáte spoustu nádherných archivů, ať už je to Belle Époque Paříž 20. 30. léta, anebo vlastně v místě, kde používáte epos o Gilgamešovi, kdy Martinů už je nemocen a leží v horečkách, tak mu v hlavě probíhá celý ten horečnatý stav. Z čeho všeho jste to skládali? Proč jste tam dali to, co jste tam dali? To mě hrozně těší, že zmiňujete moji oblíbenou scénu a to je vlastně ten zlý sen jakoby na smrtelné posteli. Je to i moje oblíbená scéna. Tak to jsem rád, to jsem úplně teďko, mě to úplně, jsem z toho dostal husí kůži, jakou mám radost, ale to je, my jsme pracovali s hodně jako archivy, prošli jsme opravdu jako spoustu věcí, které byly relevantní, já jenom udělám rychlou odbočku, protože vlastně vedle toho života Martinů kráčely i dějiny, to znamená prostě první světová válka, nástup fašismu, jako nástup komunismu a tak dál. Takže vlastně ten jeho život my i doříkáme tím, že vlastně používáme tuto osu těch archivů a sledujeme ty dějné události, jak jdou za sebou. Takže vlastně tam samozřejmě logicky pak ta práce s archivy byla jakoby potřebná a důležitá. A my jsme si vždycky se střihačem Šimonem Hájkem odkládali zajímavý záběry, který nás nějak inspirovali a který v nás vyvolávali emoce, který bychom třeba i my mohli prožít v našem zlým snu. Tak my jsme si to celou tu dobu, co jsme se v těch archivech hrabali, tak jsme si odkládali ty záběry a vlastně z nich potom Šimon Hájek ustříhal tuhletu sekvenci, kdy Martinů na smrtelné posteli prostě má takovou fantasmagorickou vizi. No a tak je to scéna, kterou já mám moc rád a myslím, že se skvěle právě spojuje s muzikou, s eposem o Gilgamešovi. Který z těch záběrů je pro vás nezapomenutelný? Myslíte z těch? V tom zlém snu. V tom zlém snu. Tam je takový krátký záběr, který má třeba vteřinu, jak prostě matka drží svou mrtvou dceru v náručí. A jenom to tam tak jako blikne. A to byla věc, která mě jako vlastně pořád se k ní jakoby vracím, protože to je asi nějaký motiv, který ve mně něco jako vyvolává, něco silného, něco, čeho se bojím. Nevím, tak. Pořád mluvíme o Bohuslavovi Martinů. Táňa píše, měl jste předem představu o tom, kdo bude hrát role Martinů a jeho ženy Charlotte? Oba herce mám mimochodem moc ráda. Já mám taky moc rád, tak to je dobrý vkus. No, já jsem vlastně byl o Tereze Hoffový poměrně brzo přesvědčený, protože my jsme samozřejmě startovali ten výběr, nebo ten širší výběr vlastně, trošku jsme startovali podle toho, kdo je podobný fyzicky těm předlohám. Jo. A Petr Stach to docela splňuje teda. Ale Tereza to taky splňuje vlastně, jo. A takže Tereza potom přišla na nějaký kamerovky a bylo to celkem jasný hned. A u obsazení role Martinů jsem trošku váhal. Já jsem původně měl takovou svou představu, že by to mohlo hrát Vladimír Javorský, mm-hmm. který taky přišel na kamerovky, včetně dalších několika gentlemanů. A Vladimír to odehrál, to, co jsme na těch kamerovkách chtěli, a pak říkal,
A vy chcete Stacha, to je Stach, zavolejte Stachovi. Fakt? No jasně, takže jsme pak ještě pozvali Petra, na kterého upřímně, já jsem si asi úplně v prvním momentě jako nevzpomněl. A Petr tou kombinací jako toho svého vzezření, ale hlavně jakoby svýho hereckýho umu mě naprosto přesvědčil a jsem za to strašně rád, že to takhle dopadlo. Jak to udělat, aby v tom dokudramatu, které jste vytvořili, abych vám tu stylizaci zblajzla, abych tomu věřila? Já mám trošku problém s kavárnou U dvou magotů, kde prostě Jan Zrzavý a já na to koukám, říkám, ne, to není on. No tak já doufám, že aspoň ve většině případů toho filmu jakoby vlastně dojde ke zblajznutí naší stylizace. Bezvýhradně, jo? Jo. Ale jak to udělat? Jak to udělat? No já nevím, na to asi není úplně, na to není úplně lehce formulovatelný recept. A no. Musel jste o tom jako režisér přemýšlet. Že? Jasně, jasně, ale to je, já si myslím, že to je prostě taková mozaika složená jako z x rozhodnutí, x prostě jako x nějakých jako režijních jako kroků nebo vůbec kroků celého toho týmu. To znamená, jak ty lidi budou oblečený, jak to zahrajou, jestli ta kamera bude zleva zprava, jak to celý bude fungovat. Vlastně ta stylizace vzniká v nějaký symbioze těch použitých jako prvků. Mm-hmm. Já se tady dívám na dotaz, který už se týká vašich prvotin, ale k tomu se asi ještě dostaneme, to bych si nechala na později. Vrátila bych se zpátky k Martinu a možná ještě k té kontroverzní postavě Miloše Šafránka. Skutečně prodával Šafránek korespondenci Bohuslava Martinu a nějaké jeho věci po antikvariátech? Legenda to praví. Jako je pravda, jako že... Legenda ústy Charlotte Martinu? Legenda ústy Charlotte Martinu, ale my tohle všechno jsme měli jakoby vyzdrojovaný z těch jakoby různých muzikologických a historických prostě rozborů a elaborátů. Takže vlastně takhle se to říká. No já jsem samozřejmě u toho nebyl, takže pochopitelně nemůžu to tvrdit jako absolutně stoprocentně, ale my jsme si opravdu dávali velký pozor na to, i vzhledem k této kontroverzní figuře a jeho zapletení se s STB, abychom zase tomu člověku jako nekřivdili a neškodili. Jo? Hmm. Takže tohle bylo nějakým způsobem ošetřený i právě naším garantem Alešem Březinou a scenáristou Lukášem Čičelin. Takže nedošlo na scénu, kdyby to, co se říká, bylo pro film líbivější než to, co je skutečno. A vy byste to použili. To ne, to si, jako v tomhletom případě si myslím, že ne. V tomhletom případě věřím, že to tak bylo, že prostě my jsme vlastně si tohle opravdu jako zjišťovali a vůbec tu situaci, která jakoby kolem Šafránka jako panovala, tak máme z více zdrojů vlastně jakoby ozdrojovanou. Hmm. Vytvořil by Bohuslav Martinu takovouhle nádhernou muziku, kdyby se mohl v různých etapách svého života vrátit domů? No to je otázka. To je otázka. Já můžu jenom říct svůj názor, co si myslím já, protože kdo ví, jak by to bylo, ale já si myslím, že vlastně ne. Že ta nucená emigrace, která vlastně, protože on odešel nejdřív do té Paříže dobrovolně, když mu bylo těch kolem 30, a pak ale vlastně už tam zůstal, nemohl se vrátit zpátky, nejdřív kvůli fašismu, potom kvůli komunismu, ani se vrátit nechtěl. A vlastně opravdu se domů už živej nevrátil, jo. To potom, že vlastně jeho tělo převezli, že Charlotte ho nechala po smrti převést a je, oba dva jsou vlastně pohřbeni v Poličce, to už je vlastně jiná kapitola. Ale já si myslím, že by nenapsal tu muziku, tak napsal by jinou muziku, protože určitě to, co prožil a vlastně i tyhle ty všechny peripetie a útrapy se v té muzice prostě zobrazujou. Co Martinu snášel nejúkorněji? To, když museli se ženou prchat vlastně na jih Francie před fašismem, to, když vypukla rudá panika ve Spojených státech, to, že se nemohl vrátit domů. Kde byl ten nejtěžší moment pro něj? Tak to, teď jsem trošku zaskočen, já jsem to chtěl odlehčit zase a chtěl jsem říct, že vlastně Martinu vlastně si špatně zvykal v New Yorku, neměl rád vlastně to velké město. Protože jo. Se tam ztratil. Protože se tam ztrácel, se vždycky zamyslel při skládání. Já si nedokážu na tom to úplně říct, že odpovědět, že bych řekl přesně jako, co bylo pro něj to nejhorší. Hmm. Dobře. Čím jste to chtěl odlehčit? Tím, že se ztrácel v New Yorku? Jo, ne, že to byly takový velký témata. Utíká před fašisty, prostě rudá panika, zachvacuje Spojený státy. A já bych řekl, no tak nejhorší bylo, že se ztrácel v New Yorku. Tak tím no, jsem to chtěl jo, odlehčit. Tak už jsem to pochopil. Já vás tady celou dobu představuji jako režiséra, dokumentaristu. Jak moc je důležité, co si o tom, co uděláte, myslí vaše maminka Olga Somerová? Viděla to? No jasně, viděla to. Vyprala vás?
mě vždycky, ne, mě vždycky baví teďko, že ona to viděla v nějakým časovým, nějaký časový ploše několikrát a poprvé říkala, to je moc pěkný, a pak to viděla po druhý a říkala, no to je mnohem lepší, než když jsem to viděla poprvé. A pokaždý jako stavila ty superlativy, víš, tak já jsem potom pochopil, že se jí to teda asi poprvé muselo hrozně nelíbit, ale protože to je matka, tak řekla, no je to moc pěkný. Ale tak doufám, že už tomu našla nějaký svůj vztah. A ona není hyperkritická, já bych do ní bych zrovna řekla, že ta vás strhá. Tak zároveň prostě je to maminka, no, takže samozřejmě některé věci asi nahlíží laskavějiš, ale já budu doufat, budu věřit v to, že vlastně její postoj k tomu filmu jako není, že by to příliš lakovala na růžovo a že by příliš prostě byla na mě milá jenom protože jsem její syn. Viděl to hudební skladatel tatínek? Ne, to je, můj tatínek je už léta po smrti, takže... To se omlouvám. Kubo, podíváš se ještě někdy s nostalgií na své prvotiny My Computer a Elf film? Já jo, ať se daří, píše Pavel. Tak to je, Pavle, to je od tebe hezký. Pavel Novák, teda, bychom byli jo, jo, tak už vím, který Pavel. Tak Pavle, ahoj. Hele, moc se na ně nedívám, no, tak jsou to takové moje věci, které jsem dělal na škole a který mám rád, ale že bych si to pouštěl vyloženě z nostalgií, to asi úplně nedělám. Přece nám je to 20 let, tak člověk se snaží jít někam jako dál a dělat něco novýho. Teď jste došel k Bohuslavovi Martinu. Kam jdete dál? No já bych konečně rád udělal ten celovečerák do kin, to je takový moje téma, kdy jsem už byl vlastně několikrát hrozně blízko, dokonce 3 neděle před začátkem natáčení, protože jsme měli vlastně úplně jiný projekt než Martinu, měli jsme opravdu s Xindlem X takovej filmový muzikál. O tom mi kdysi něco vyprávěl. No, a to bylo kompletně napsaný a v podstatě obsazený a bylo to 3 neděle před startem natáčení a pak nám to celý zkrachovalo kvůli penězům, tak to byl takový opravdu jako nepříjemný moment, no, protože jsme mysleli, že už tu věc jako dotáhneme ke zdárnému konci po x letech příprav. Tak to se nepodařilo, ale já teďko věřím, já vlastně připravuju vlastně nějaký 2 filmy zároveň. Oba dva jsou vo vztazích, každý trošku jako jiným způsobem. Jeden je takovej milostný trojúhelník, takový drama, a druhý by mělo být adaptace teďko takového slavného českého románu o vztazích, který se jmenuje Možnosti milostného románu, napsal ho Jan Němec a my bychom moc rádi ho adaptovali do filmu. V případě Jana Němce je to jasná inspirace. Co to první téma? Přinesl vám někdo scénář, nebo máte vyloženě puzení, že chcete o něčem točit konkrétní? My jsme se scénaristou Ondřejem Gabrielem, který vlastně napsal takový docela ceněný seriál Bezvědomí, který režíroval Ivan Zachariáš. Vynikající seriál. Ano, vynikající, souhlasím. A tak my na základě nějakých našich jako společných historek, ale každý na základě svých jako různých milostných eskapád. Životních peripetií, tak dáváme dohromady takovýhle film o kráse a hrůze milostného trojúhelníku. Bude to trochu legrační? Tak trochu legrační to asi bude, no, protože mě vždycky se do těch filmů dostane nějaká legrace. I vlastně v tom Martinu, byť velice sporadicky, byť je to drama, je to celý vážný, tak taky tam je pár takových odlehčených míst. Já nevím, proč se mi to vždycky stane, ale vždycky mi tam musí něco srandovního spadnout. S režisérem Jakubem Somerem mluvím o našem geniálním hudebním skladateli. Jehož domovem byla Polička. Vy jste také v Poličce vlastně dokument o Martinu promítali. Jaké to bylo? Vlastně mít tam ty živé lidi, být v tom místě a dívat se a bát se třeba, jestli jste to udělal dobře. No, bylo to naopak hrozně silný, byl to hrozně silný zážitek. A ono tomu předcházelo ještě to, že my jsme vlastně ten film letos v Poličce dotáčeli na jaře. A Poličáci nám neuvěřitelně pomohli s tím filmem. To bylo jako skvělý, že my jsme, jako tam bylo 30 lidí, co nám přišli prostě hrát malý role do komparzu, pomáhali nám s těmi věcmi, zajímali se o to, pan starosta vyšel vstříc v mnoha věcech. Jako to bylo takový tam jako takový přivítání toho štábu neuvěřitelný. A vlastně my jsme se tam s těma lidma skamarádili, takže vlastně když jsme tam ten film vezli na druhou premiéru teďko v říjnu, tak ten Tylův dům prostě byl víceméně narvaný a jako ty reakce byly strašně, strašně příjemný. No. Ten interiér té věže, který vidím, tedy té věže, kde se Bohuslav Martinů narodil a kde žil na tak neuvěřitelně malém prostoru s celou rodinou, tak to je skutečně to, na co se dívám? Ano,
Ano, to je skutečně ta věž, kam ten štáb vždycky musel vytáhnout všechny ty koleje, jízdy, lampy, stativy prostě a všechno možný. A tam jsme vlastně točili jeden takový docela těžký den, protože i když byl květen, tak venku bylo asi 9 stupňů a na té věži samozřejmě strašně fouká. A teď, protože jsme byli narvaný v tom malém interiéru, tak zbytek štábu musel stát na tom ochoze, kde na ně strašně fičelo. A já se svýma skoro 2 metry vejšky jsem tam někde stál u monitoru s hlavou úplně vyvrácenou. Takže to bylo jedno z paradoxně z nejkomplikovanějších natáčení. Já jsem si říkala, že si musela taky užít Petr Stach v tom pyžamu, protože já nevím, jestli stojí někde na nějakém mokřadu nebo přímo uprostřed řeky, na nějakém ostrůvku, ale říkala jsem si, no, nevypadá to na pěkné počasí. To byl vlastně nápad kameramana filmu Viktora Smutného, kdy my jsme vymýšleli vlastně, jak pojmeme tuhle tu situaci, kdy Martinů žije v Paříži, ale zároveň skládá špalíček, který je inspirovaný tím folklorem prostě českým, jo. A tak jsme vlastně tu scénu vymysleli jako takovej zase ne teda zlej, ale hezký sen, kdy on se vrací do toho dětství. A potřebovali jsme nějaký jako ikonický záběr, aby bylo jasný, že vlastně je to opravdu sen. A Viktora kameramana napadlo, že dáme Petra do studené řeky, že ho prostě postavíme v pyžamu přímo do té ledové řeky. A já jsem si říkal, ježišmarja, co ten na to bude říkat? No a tak neřekl nic a šel, stoupil si do řeky a máme super záběr. Co byste nechtěl, aby někdo jako režisérovi jednou udělal vám? Jako režisérovi? No. No tak mě vždycky... Vy si vymyslíte spoustu věcí, že? Jo, jasně, no. Mě vždycky děsí, když se koukám na produkci, která klepe rukou na hodinky, no. Ale tak to není bohužel nic nereálního, to se děje pořád. No to já udělám teď. Ano, no, tak vidíte. Ale... Je to tady. Ale udělám to velmi nerada a ve vašem filmu přísahám nikdy rád nebudu. Jakub Sommer, režisér, dokumentarista, byl hostem Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělal čas. Ať se vám daří a ať se dokument o Martinu lidem dneska večer líbí. Já moc děkuju za pozvání, díky. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se dneska daří i vám.